No, etapa byla poměrně dlouhá, myslím, že to bylo celkově s přejezdama nějaký 870 km a zhruba na 400 km rychlostní speciálky mě zastavila technika, měl jsem potíže, dal jsem to dohromady a dojel jsem do cíle. Mohl jsem jet maximálně 20, někde 40 na zpevněným terénu a nemohl jsem jet teda přes duny, protože to bych opravdu nepřejel, tak jsem se je musel objet. Neznamená to, že končíš v závodě, pokračuješ? Jo, pokračuju. Tak je tam určitě bude penalizace, uvidíme vlastně kolik to tam sečtou všechno. Samozřejmě je tam i čas, který jsem strávil tím dojezdem, protože to je taky strašná dávka času. Jo, ale jsem rád, že můžu pokračovat v závodě. To je zásadní zpráva, děkujeme, přejeme hodně štěstí. Využij si den volna. Díky.